vás vítám u dalšího dílu, případně u dalšího streamu na Stardew Valley. Tak, minulo se k nám nastěhovala Abigail, což je velice fajn, vzhledem k tomu, že jsem si ho vzal. A musím vám velice, ale více poděkovat za aktivitu v komentářích. Opravdu se mi tam psali rady, jak ke Stardew Valley, tak i k jiným videím. Za což vám moc krát děkuju, jsem rád, že je to hlavně aktivní a já se jak přiučím něco, tak samozřejmě můžeme určitým způsobem interaktovat a tak různě. Takže jo. Takže za to vám děkuju a my teda dneska, no, dostal jsem si, že je 105. levelu a to je maximální 120. to, co se týká dolů. Takže já doufám, že by se mě to teoreticky mohlo povíst. A uvidíme, jestli se teda dostanu přímo až na dno, na tu 120. No, nechci o tom nějak pochybovat, ale přece jenom je to ještě 15 úrovní a nevím, jestli se mi to vyloženě povede. Každopádně to zkusíme. A ty rady, co jste mě psali, tak bylo, že si mám vytvořit krumpáč a nebo vylepšit respektive a rozšířit dům, že tady potom budou nějaké věci z manželství. A nevím, co si přímo pod tím představit, ale rozhodně to taky je v plánu. A každopádně další rozšířování baráku bude zase stát nějaký ty peníze. A já hlavně, co bych se teďka chtěl zaměřit, je postavení nějaké té stodoly, protože potřebuji nějaký ty zvířata. Jinak jste mi tam ještě psali, aby si udělal sudy, s tím, že díky těm sudům budu hodně vydělávat. To mě už taky napadlo, s tím, že jsem někde viděl, že borci to třeba měli tak, že tady si postavili prostě stodolí a do těch stodolů prostě narvali ty sudy, což by taky teoreticky šlo, aby mě to zbytečně nezabíralo místo. Na druhou stranu musel bych kvůli tomu postavit tu stodolu, no. To se mi taky nechce, ale případně bychom to tady mohli rozšířit třeba tady dole. Nebo, to je nahovno, že tady je ta studánka, no teda, vyloženě bych to tady mohl rozšířit až někam pod sať, každopádně mě to tady teďka zavazí. A to zase moc nevadí, já to tady budu muset vyřešit nějak jinak, případně by se to muselo někam přesunout. A každopádně to zatím necháme tak, ale ty study si rozhodně udělám s tím, že já s tím budu teďka muset počkat, abych tam mohl nějaký do těch studů něco málo narvat. A udělat ty džemy v podstatě. Zdravím tě, Sumary, vítej. Výborně, něco mi spadlo do vody, jsem ani nechtěl. Nevadí. Takže klasika, jdem za slepicema. Já jsem, ježmar, já se nepolíbil s Abigail. Ta by na mě byla asi naselná, co? No tady čumí na kytku, co děláš? A jo, jasný. Jo, jo, ona říká, že její kůže vypadá hrozně. Ona asi je nemocná, nebo co? To se tak nějak přežiju. Tak, slepičky, všechny vás pohladím. Šmara, tak asi je dobrý. Tak, kolik máme vajíček? Máme 4, dobrý, tak ono to vypadá, že to vystačí to žrádlo, no. Zdravím tě, Rexy. Jo, tak francouzák musí být, samozřejmě. Tak, tady teda dáme to žrádlo. Co ti tady jako tak dřepíš, nechceš být venku? Já vím, že to tady máte docela stísněný, ale s tím já už bohužel nic neudělám. Není to kam dál rozšiřovat, leda bych tu cestu posunul, ale to si mi taky nechce, no. Takže tady by vznikla mezera, která by byla tady na hovno. Kolik máme tady vůbec jídla? 107? To není zase zrovna moc, ale taky to není málo, já myslím, že to ještě chvilku nějak vydrží. Tak je tady fajn, že vlastně já se tady nemusím starat o tohle, no, že vyloženě už jenom prostě čekám, až mi tady něco vyroste. OK, to by byl ještě nějaký sáp a dřevo, aha, OK. Moment, já tam vidím ještě nějaký, to si vezmu. Tak, jo, výborný. Lítá zpoza mapy. Tak, tohle necháme předělat, a tam nejdřív narvu to velký, takže to jsou ty zlatý a ty samozřejmě mnohem víc vydělávají. Tak, tohle tam narvím zatím do bedny, už to nějaké vajíčka máme. A majonézu, jo. Já jednu si vemu, tu dám Abigail, uděláme to jinak, uděláme to jinak. Já si tady jednu vezmu, tu si dám sem, tohle se prodá. No a tohle dáme Abigail. Ať se uzdraví. Tak moment, já jsem jí dával tu majonézu i včera, že jo? Jestli je špatná z toho, sakra. No nemáš vůbec, ale políbíme se ještě asi, já co zapomněl. Ty jsi mi akorát říkal, že tě je špatně a... Já vůbec nemám ametist, že bych ti nějaký dal. To by se ti asi líbilo víc. A mám tady dva dokonce. Chceš ještě ametist? Nechceš. OK, no. Tak zase zítra.
Každopádně máme tady nějaký ten artefakt, to znamená, že ten budu muset dát do muzea, aby to prozkoumali. Což asi udělám, tady ten sub to si ještě uložím do bedny a půjdem se mrkout do města, tady žádný questy nemám teďka. Ježimara, ona chtěla, to je Emily, ten aprikot, co to sakra zase je? Počkat, já si to vygooglím. Jako vždycky. Jo. Tu zase nějaký. Moment, blablabla. Taste a spring, she's asking for a fresh aprika. To je nějaký strom, ale. A jo, to je nějaký ovocný strom. OK, a kdo mám vzít? Asi tak. To já bych musel zasadit, to se mi nechce. To se mi chce, kotě. A já se ještě bylám, kdy to roste. A jo, to roste jenom na jaře, aha. Hej, ale tak to bych měl zasadit, jak dlouho to roste. A 28 dnů do sklizně. OK, tak to asi nestíhám. Tak to asi nestíhám, to bych musel zasadit hnedka. No tak to nic, já bych to musel zasadit hnedka na začátku. Tak to nic holka, tak to promění, ale to asi udělám až příští rok, případně. Tak dáme si něco vypálit ještě. Máme tady zlato. No je na hovno, co schání to uhlí. Ale tak jako zatím se to tak nějak dá, no. Já bych tady to jinak vyloženě musel přepalovat, to si mi taky zrovna nechce. Tak, zabráváme sem a tohle dám do druhé bedny. Sakra, ale mohlo by aspoň něco udělat, že? Nějaký to jídlo, když je doma. Tak, nějaký žádný ovoce zatím nemám, to pak narvu třeba do přidání do těch barelů v podstatě dřevěných. Já si udělám z toho ty džemy, ty marmelády. Tak, mrkneme se do města, jestli tady nějaký ten... Quest? Jo, je to něco takovýho. Pokaž to. Gaz, což ančovičku chce, ale... Hele, já to vezmu a uvidíme, jestli máme nějakou doma, protože nechce se mi to vyloženě rybařit. Dobře, to co jsem nechtěl, sorry kámo, ale o tebe už teď kupovat nic nebudu. Tak, major. Tady vyloženě bych mohl udělat ještě víc třeba ty sazeníče, kde ví o to, že já ty odstřikovače nemám pod to celé té ploše. A s tím, že ty barelity si jaký asi budu muset udělat, ale to taky má svůj čas, protože já tam budu muset vyranit určitý místo, no. Tak, nemáš byl žádný reward. Mě sereš, chlape. Mě vyloženě sereš. Tak, za tebou nic. Já se podívám, kolik stojí vylepšení toho krumpáče. To se mi dá říkali, že samozřejmě se mi budou potom hledat líp vstupy do dalších dolů, což je samozřejmě pravda. To stojí 10 000, vole. Děláš si prdel. Že se mi bude hledat líp ty cesty, to je samozřejmě, ale jde o to, že já teďka už nevím, jak moc to bych potřeboval, protože já sice se teďka dostanu třeba do té 120, ale já se pak budu vracet. Samozřejmě časem si to můžu nechat vylepšit na ten gold, ale prozatím jako, nevím no. Každopádně to stojí 10k, což nemám, což vyloženě nemám. Tak, nic, vrátíme se asi domů. Já se podívám, jestli mám ty, cože on to chtěl, ančovičky? Ančovi, jo, já se ančovičky. A já to se mrknu. Případně bych mu to něco takového dones. Jako rybařice mi toho nechce, no. Teďka už vyloženě mám ty rybaky něco málo vynášej. Ale není to tak válný, no. Jako teďka už, když budu muset, nebo když už teďka počkám, tak mě to vyroste vyloženě z těch, že mě vyrostou ty kytky, ty rostliny, to ovoce a zelenina a tak. A když já to budu potom prodávat, tak už si na tom vydělám celké dost, no, takže teďka už vyloženě nemusím rybařit. Přes tu zimu samozřejmě šlo o něco jiného, protože tam jsem neměl jak v podstatě pestovat tady ty věci. Jo, výborný. Tak to se prodá.
A ještě tam narutaj ty dvě vajíčka, kašlát to. Aby jsme mohli dělat za nějaký ty volský vokál, ale tak jako jídla tam zatím máme celkem dost. Tak. No je pravda, že tady mám ještě dva odstřikovače, že to bych chtělo dodělat, to bych chtělo, aby to bylo plný. Já si tady shodím strom, dodělám tu cestu, protože se mi tady nelíbí, jak to tady je tak debilně. Tak. A takže cestu potřebuju. Jo, výborný. Kolik? 3, 4? Tak, výborný. No, takže já to tady ještě potom doplním, že by tady ještě mohla být takový vyloženě farmička. Takže už by to vypadalo trošku jinak, tady ještě tam mě to ani nevychází, sakra. Tady mám co, brambory? Tady mám brambory, že? No, tak by jsem to taky mohl zasadit, člověče, ať to je využiju to místo. A tady ještě samozřejmě, já teďka nevím, kolik tam mám těch barů, ale mě to té minule nevyšlo, že jo, proto to mám tak debilně a jinak bych to měl až do konce. Sakra. Jak to uděláme? A nebo bych to nechal tak, že tady ta polovina by byla vyloženě na farming. A tady bych třeba měl ty stodolí a tady ty mašiny a tak no. Což by taky šlo. Každopádně tady bude někde za stodola. Takže tady by to byl musel nechat volný. No každopádně, když jsme u toho, tak abych to mohl trošičku rozšířit. Ono se to rozbije, já to nemůžu vykopat ven. Ale, no nevadí. Kamene je dost. Což o to, ale je to takový divný. Navíc, když se kámen rozšířuje. Což taky trošičku nepobírám, ale okej. Tak, dobrá. Tady to doděláme teda. Aspoň tak. Prozatím to bude hod stačit. Tady samozřejmě uděláme cestu. Tady několik to potřebuju. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Aha, já to tady mám až po konec, tak to moment. Takhle. 3, 4, 5. 5×5, 10. Jo, 5×5, 10, no. 5 plus 5, 10, takže ještě 4. Tak, to by mělo být. Ježmarja, já jsem si udělal, nevadí. No. Jo, tak se to špatně napočítal. Tak výborný. No a tady bych si tady udělal ty sudy ještě s tím, že bych to mohl třeba tady dohodit jeden a tady takhle by mohli po celé té délce. Tak aby mě to tady zatím nějak tak nějak vynášel. Jde o to, že... Nevím no, se to zpracovala celkem dlouho. A tady jde taky o to no. Že já se jim budu muset potom na to čekat. Tak. Kolik je to stojí na tu výrobu? 50 dřeva, 40 tonů a 8 koálů, děláš si srandu? Tolik uhlí? No jsem si jel dolů no, protože tolik uhlí ani nemám. Čeče, co dělá furt ty kytky? Tak, sap ne, sap dáme na druhou stranu. Kámen bychom se mohli dát. Tohle taky. Ale to dáme zatím sem. Výborný. No tohle se prodá, tohle nevím, proč mám v inventářu. Tak, půjde se asi vyspát a počkáme teda do druhého. Počkej, ty sardinky jsi chtěl, že? Je, se to musí podívat. Takže sardy, jo počkat, já mám vlastně bednu na to vyhraněnou, takže tam se mrknem. Jo, sardín, výborný, mám jednu. A chtěl to gas, takže bude v hospodě. Tak to je jasný. Tak tam skočíme, tomu ještě odezdáme, já z toho, kolik mi za to slíbil vůbec. 90 goldů jenom. OK, to se mi snad ani nevyplatí. Počká, jsem jich nechtěl vzít tak. No tak jako to už je jedno, jako každý goldy navíc se hoděj, že jo, ale sakra 90. Tak. Chlape, já ti dělal sardinku, chceš? Chceš sardinku? Počkat, co? No, no, no.
Že já jsem udělal seso... Ne, počkat, co? Ej, mám chtěl ančovičku, já chtěl sardinku. Je, já jsem to špatně přečet. Tak nic, no. Prej, ne. Počkat, a mám uměl aspoň jaký, jako dáreček. A on se byl asi moc nelíbil teda. Do prdele práce. Já bych si aspoň u něj šplhal, ale on byl, že ani nechtěl tu rybu. Ani chtěl sardinku. Ježi, já jsem udělal špatnou rybu. A on to ještě nechal. Tak. Ještě jsem mrkal, si mám ančovičku. Jinak je to možná trošku slyšet, já mám trošku ucpanej nos, tak já doufám, že to nebude zase takový problém. Nevím, něco jsem měl ze. A ančovička, nemám nic, nemám ančovičku. No tady ty albakar, bowlhead, halibut, nemám tady nic. No nevadí, no. No nic, zase jdu spát, protože teďka už mě nic jeho nezbývá, než ještě bych tam mohl něco vypálit. Čo máme málo, já si to uspořádám. Tak 17 iron barů, 16 kvarc máme málo. Takže kvarc a uhlí. Tak. A narveme to tam, výborný. Tak nic, zase jdu spát a podíváme se, jak bude další den, jestli budu mít štěstí, případně mimo skočit do dolů. Ale jo, tak 17 CD jenom z majonézy. Ono se to vyplácí, ono se to sakra vyplácí. Mě třeba ty slepice. Jako já vyloženě, až budu mít tady ty krávy a to je to mlíko. Jako to povalí jak nikdá. Plus ještě, když tady budu mít ty kytky. Tak, výborný. Tady máme ten kvarc. A ten nám už to vyrostlo, výborný. Tak, to dám zatím sem, uspořádat. Tak, a teďka to uděláme jinak, takže já to poberu, brambory. Nejez to! Tak, výborný. A já teďka přemýšlím, nejez to. Dá se to narvat sem? Dá se to narvat sem, výborný. Takže bych to mohl nechat zpracovat. S tím, že, počkat, já bych potřeboval další tady ty sudy, no. Že na to nemám matroš. Já si jen budu muset jít do těch dolů. Nevadí, tak to uděláme jinak, já tady prodám to, tady tohle z toho. Ne, tohle z toho. A tohle náru zatím do Benny, s tím, že bych to mohl nechat zpracovat. Ale já stejně myslím, že nejlepší bude, když nechal zpracovat tady ty fazole, protože ty jsou podle mě dražší jak brambory. Pipka, výborný, tebe taky poladím, jste... Jo, vy se vyměníš. Tak. Počká, já jsem dala žrádlo. Byl pruser. Tak, nemáte vůbec jač. Jinak já jsem minule přečetl to, co tady psala o té misce. Ona neřekla, že to, že by jo, opravila tu misku, ale napsala, řekla filet, co znamená, jakoby doplnila. Já se to špatně přečel, jsem přečel fixet. Co znamená, že ona mu doplnila tu misku a já teda se dá asi nějak doplňovat vyloženě jakožto... Jakožto voda, no, ale já teďka nevím, jak se to dá udělat, protože oni tady má třeba vodu furt, že jo, tady v tom kurníku. A tady vyloženě nějak udělat nemůžu, leda by nějakou konvou, no, a to jsem dělat nechce. O to je tady Abigail, že jo, já jsem se jí vůbec nezeptal, jak se má dneska. Jak se máš? No tak to jo, no. Tak, pusinka samozřejmě. A jak jsme na tom teda s tímhle? Výborně, budu mít trošičku štěstí navíc. Asi ještě políbím, jestli můžu, tak díky moc. A... Tak, výborný. Nic se zase naučil. Dobrý, nic, vezmeme si žrádlo a jdem do těch dolů, protože já potřebuji stejně tak to uhlí. Takže, potřebuji jídlo, takže co si vezmeme? To je len na hovno, tohle přidává hodně, já bych si tam mohl aspoň od jednoho nechat, kdyby to někdo chtěl. A pět heltů, to je málo, to je velice málo. A co ještě bych mohl udělat? 14 heltů, beru.
10 dal tu beru. Tady to, jo, si to takhle. Tak to taky mám dvakrát tady, takže to si můžu vzít. A tady tohle z toho, dobrý. 10 000 mě stačí, ta stojí vylepšení té, to krumpáče, no. Zatím to necháme tak, a já půjdu tady s tímhle. Případně bych to potom mohl nechat vylepšit. Ještě se mrknu, já jsem se díval asi tak 3x, ale vždycky je mezi tím strašně velká dlouhá pauza. Já se chci ještě podívat, kolik stojí ta stodola, tam to bych se chtěl vrhnout co nejdřív, ať už to mám z krku. Protože já tu se furt chystám a furt hovno. A počkat, to se dá jíst. Takže to se rozhodně podívám, zdravím tě. Jinak, kolik stojí upgrade house? 50 000! A 150 kousků hardwoodu. 50k, ok. Tak to nic. Tak to nic, no. Dobrá, mrkneme se na to, takže... To nic jo není, že jo, to je akorát ta větší, ještě je tam větší... Počkat, to jde upgrade? O, tak to moment, já se slepej. Já potřebuji stejně nejdřív udělat kop a potom můžu udělat big kop a to stačí upgradeovat. Stojí to 10k teda, no. OK. Odemíká to kachny a přichází s inkubátorem. Dobrá, no a počkej, kolik stojí ta 100 dola, na to bych se chtěl vrhnout. 300 pár dřeva a 150 stonů a 6 000. OK, takže další den, prostě jdeme na to, z 350 dřeva seženu, 150 kamene určitě taky, to tam mám doma mnohem víc. A půjdeme na tu 100 dolů, konečně, a já si pak koupím nějakou krávu nebo něco a to mi bude dávat mlíko, bude to strašně moc fajn. Takže jo, takže jdeme na to, jdeme ještě do těch dolů, já se chci dostat co nejníž, potřebujeme stejně takto uhlí. A tady je furt nějaká práce, to je hrůza. Potřebuji uhlí. Potřebuji 100 dolů. Potřebuji peníze. Tak 105. Minimálně tu 110 prostě musím dát, no. To už jako... To už je daný. Tak říkal, že budu mít štěstí, no. Já doufám, že to funguje aj na ty monstra. Tak, zemři prosím tě. A uhlí, výborně, díky moc. Ale to je vystal se tady tíhle parchanti. Jo, já mě obešel, ne? Ok, mě z něho padá bary. Tak to se mi ještě nestalo, mě z něho vyloženě padá bary. Ok. Never mind. Počkat, zase potřebuji vstup. A zase jsem vzal bombička, já stejně nemám žádný už doma. Leda bych nějaký vykraftil si to. Aha, výborný. Ale ne, to je zase zamořená area, takže já to si budu muset celý vykylit, abych se dostal dál. To je výborný. Tak, pojďte. No, už mám jako docela dozel tu dolů, dole. Tak, prosím tě. To si jak je už oblítává. Vychytralý mrchy. Tak, trošku se doplníme, protože přece jenom dávají damage. Tak, není to nic moc, ale lepší jak dráten do voka. Přece jenom ty kitky tady nějaký mám, takže z toho se taky tak nějak nažeru. Ok, co mi to padlo? Strange, co? Jo tady. What's inside? Ale přidává tu docela hafo, ok. Dobrý, dá se to zjistit, tak to beru jako už to jídlo. Je mi jedno, co to je, hlavně, když to něco doplní. Zatím to jistě já nebudu. Tohle si necháme na potom. Tak, stazeme ještě níž. O, počkat. To je náhodno tady tohle z toho. Jako, nevadí mě tak nějak se prokopávat skrz ty kameny a hledat ten vstup. Ale tohle je mnohem horší, když vyloženě musím pozabíjet tady celou oblast tady těch potvor. To mě fakt sere. Tak pojď, ty jsi poslední.
A žádný vstup? To je ježišmarja, ty ještě nejseš. Oh my god. Díky moc krát. No jo, tak se doplníme, jako healthy klesají dolů, takže to je potřeba doplnit. Tady ty routy jsou mi teďka stejně už govno, vzhledem k tomu, že jsem si udělal community center a... Vej? Jo, já vím, já už jsem to našel, ale okej. Okay. Tak sníme si to vajíčko. Tak, výborně, jdeme na to. A to si zase ty. Jak se to hluboko? 107? Mora. A vás tady celkem dost? Na to, jak říkáš, že budu mít štěstí, jako nic moc zatím. A ah, bombička. Jako zlato už mám taky halfo, mě jde spíš teďka už jde o to uhlí. Jedno z nejzácnějších předmětů vůbec. Tak. Oh, co je tohle? Počkej, fiber nechci, to je mi k ničemu, chci tohle. Uhlí, ať je tam uhlí. Jedno, já si srandu. Tak, vem ten kvarc. To tady ani nehraje žádná hudba, nic. Jako většinou tady hraje aspoň co ponurýho, teďka to je fakt vyloženě jenom jako, že tady fouká a tak. Hodně zvláštní. Počkej, krumpáčem na tebe. Oh. Dead. Ale, co pak tu máme? To vypadá hodně zajímavě. A bez tak už jsem to někdy bral. Vypadá to nějak povědomě. Jo, Jade. To už jsem získal, to vyloženě už jsem někde vzal. Takže to by mi zase napsal, musíš to dát do muzea. Ah, diamant, no konečně něco. Já nemám místo! Tohle sníme. Moment, diamante, musíš počkat. Yes. Tak, turčka. Nepotřebuju měď. Tak, gold ore. Ale, tady by mohl být vozejk s tím, s uhlím. Počkej, jak je tohle velký, dá si srandu. Zdravím tě, Jakube, vítej. OK, krom toho, že mě tady předtím nehrála žádná hudba, tak teďka mě tady hraje zase hodně zvláštní hudba. Takový fakt zajímavý soundtrack, no. A, jedno za to. Dobrá, to nic není, chápu. Tak, zkusíme jít zase po té cestě, jak jsme přišli. A, spousta uhlí, výborný, konečně něco. Řekl jsem spousta uhlí, tebe já nepotřebuju. Zatím, protože jak budeme mít tu slime farmu, tak budeš potřeba i ty. Jo, Jakube, ty už máš 120, neboj se, já to možná stínu dneska, možná teda jenom. Má 108, zbývá mi 10 levelů víceméně. Au. OK, nečekal jsem, že to bude zase tak easy. Ne, ježmarja! Proč je všechno na right clicku? Proč je všechno na right clicku? Dobrá. Tak to asi necháme na příště. Do prdele práce. No nedá se nic dělat, tak moment. Já jsem dosáhl kolikátky, to byla 108. No nic, zase vrátím do, protože teďka už bych to nestihl. Teďka už bych to vyloženě nestihl. Necháme si doma teda ten bordel. Tak. Abigail, co pak tady furt děláš? Nic. Tak, je potřeba teda schovat co? Já to schovám zatím všechno, všechno tady ty srandy. Slime ball, tady tohle sto. Tohle se dá vedle. Tohle dolů.
Toto se musí dát, jasný. Ale nevadí, zkusíme to již tak další den, ono zase o moc nejde, no. Je teda škoda, já jsem to mohl mít hotový, aspoň teda tu z té resítku. Mě tady, to mě sere tady vyloženě, že to je ještě jenom na right clicku. Otevírání beden, dveří všeho. Tak. A co tu máme, gold ore, jasný. To dáme, ne hovno, to dáme ven, to je okrať, dáme tu essence, tohle to sem dáme, a kvarc ven. Dobrá, no, zatím se získá aspoň nějaký bary. A tohle dáme sem, a já teda, krom toho teda, když už se mi to takhle nepovedlo, tak já bych mohl si začít dělat, nebo chystat na ten, na tu storolu, když už teda. A uvidíme, no. Jako na tu peníze mám, mě už tady se začíná na to dřevo a to uhlí. 120, tam mám si 150 dřeva a ještě něco, jako kurva, kolik tam bylo kamene? A se bavil, kolik tam bylo kamene, nevadí, ještě jedna věc. Ještě jedna věc, když už to tam půjdu a krásně kosit, tak si jen kosu. Jo, moment, tohle uděláme takhle. Tak, stola teda bude tady. OK, tam vyrostly nějaký stromky, ale to mě také moc nepálí. Tak, tady trošičku posekáme aj tady to listí, ať tam mám nějaký to seno. A zde teda bude stodola. Já teďka nevím, jak moc je to velký, ale štěstí přepřipraveným. Takže já to tady odkopu, co to nejvíc půjde, až teda k tomu baráku. Je mi líto stromky. Už si tady dolů, stejně potřebuji dřevo. A jestli to bude stodola, já tady stejně potřebuji nějaké, udělat nějaký, něco jak výběh prostě, že aby mohli vylízt ven. A aby to neměl tak nahovno jak ty slepice. Jako jestli tohle jde rozšířit, tak já to rozšířím, že jo, ale jde o to, že oni třeba tady bude, já nevím, 10 slepic, s tím, že tam budou nějaký kachny. A když si představím, jak tady vylezlo do tady to malého prostoru, no nevím, nevím. To je skleník tohle z toho. Aha, OK. No zatím to jako skleník nevypadá teda. Jo, jsem se taky díval na netu, že vlastně na skleníku vyloženě nezáleží, kdy tam co pěstujete. Že vyloženě stačí, když tam, jo, když se to opravíte na ten skleník, takže tam budu moct třeba pěstovat prostě věci, třeba v zimě tam budu moct pěstovat věci, co jsou na jaro a tak. Tak, to bychom měli, takže tady to ještě zpokacíte stromeček. Tak, kámen. Takže už máme spousty, kamen samozřejmě taky. Tady odkupu akorát zbytek toho borda, ty motýlci mi tady serou. Tak, co tady ty kamene? To nic, jo, to není cesta, OK. No dobrá, takže teďka už tam máme jakž takž prostor s tím, že ta stodola bude tady. Já tu pravou stranu vyloženě tady té farmy, tak tady nechám na ty pola, kde budu mít prostě ostřikovač a budu tam pěstovat něco. A tady teda na tady té straně, tak já budu mít ty ostatní věci, co znamená stodolu prostě, že jo, na kráví, na prasata a tak. S tím, že jestliže tak budu potom mít dostatečně peněz, tak třeba postavím něco takového jako stodolu vyloženě na tady ty sudy. Protože je pravda, že oni vynášejí celkem dost. A nechám to tady udělat tak, že prostě budu mít tady ty sudy prostě jenom v té stodolách, že tam nebudu mít zvířata, ale budu tam mít ty sudy, kde vlastně budu předělávat tady ty věci. Samozřejmě, krom toho, že to je taky docela drahý na výrobu, tak já budu muset sehnat spoustu uhlí, no. Uhlí tady nějaký mám tady už teďka 12, ono stačí jako občas projít tím dolem. Ale ono má uhlí jednu výhodu a to je to, že se více mi objevuje všude. Takže já teďka vyloženě nemusím lítat do těch spodních levelů, já mě jde hlavně o to teďka, abych se dostal samozřejmě co nejníž. Ale vyloženě můžu vlístnout třeba do 20. levelu, tam to vykylít a nabrat si uhlí, jo, a potom vlítnout zpátky a potom to vycraftit. Což by tak teoreticky šlo a já to teda udělám až potom co dostanu té 120. Ne, že bych potom vyloženě nějak jako šel, spíš nejde o to, abych to už měl aspoň nějakou část zase další hotovou. Manželství byla jedna a teďka jí zbývá dodělat doly. Tak, ty mě tady zalazí, já skrz tebe nevidím na cestu. Dobrá. To bychom měli, s tím, že tady mám spoustu fiberů, které nechcu. Co řekl, že tě nechcu?
Houbičky, houbičky si cháme doma. Jdeme se tak vychrápat, protože máme 10 večer. Já se podívám, dokdy tam je otevřeno. A další den. Od 9 ráno do 5 odpoledne, ok. Jako další den si rozhodně necháme na vystavení třeba té stodoly, no. Nebo aspoň místo, aspoň zakoupení, protože samozřejmě Robin to asi nějakou dobu bude stavit. Takže asi tak, no. Tak, hobby dáváme sem. A tohle dáme sem. A geotér máme, výborně, my si můžeme nechat rozbít. S tím, že to já tady náru ještě tu kosu, která teďka vyloženě u sebe nepotřebuju. A Abigail, co pak tady, tak jako hajinkáš. OK. Já si že chystám do postele brzo. A ale byla level 9 farming. Takže scene maker, OK. OK, nějaký super odstřikovač. Kvality, OK, co je tohle? Ale získali jsme inkubátor pro slimy. To se nám bude hodit až ta v pozdější fázi, protože já na to nemám zatím tu farmu. Ale tady z toho potom dodělat ty slimové, no. A můžu vlastně vykraftit, o, explosive ammo. Že by ten prak už k něčemu byl konečně. Tak. Ráno, Abigail zase není v posteli, kde pak seš? Nakrmila se aspoň ty zvířata, když už nic. I got you something. Oh! Děláš si prdel. Ona mi udělala svačinku. Aspoň něco konečně. Ale jakou svačinku? Ty prase. Tak dík. To já si dám. Já... Dík moc. Pusinku na to. Já jdu to nakrmit slepice. Tyjo, ale tak to je maso tohle. Wow. No nic, jako luxus, no, aspoň něco udělám. Tak, tady jsem pozbíral, ježmarja, tady jsem pozbíral ty brambory, nechal jsem to prázdný, jo. No dobrá, to bych mohl něco udělat, nebo zase jít respektive, ať to tam není tak prázdný. Tak, 4 vajíčka, prosím, děkuju. Tak se jenom si zasadíme, to zasadíme, to položíme. A jdeme na to, jdeme koupit tu 100 dolů. Dřevo mám, peníze mám, máme všechno. Takže teďka už jenom zbývá to vyloženě koupit. Samozřejmě Robin, jak říkám, už to bude nějakou dobu stavět. S tím se nedá nic dělat, ale aspoň chvilku vydržíme. Tak, necháme si něco přepálit. Já bych s tím teďka počkal, potřebuji nabrat nějaký to uhlí, abych mohl být tady víc těch sudů, no. A zraní tě kavy, vítej. Takže má to, jdeme na to. Tady je ta mezera, tady vyloženě to dám třeba do toho rožku, jak to tam mám vytvořený. Já doufám, že to ať nevyrostlo. Tak já jsem nevím, jestli jsem všechno vzal nebo ne, ale tak to je jedno. Kavi, nespamuj! Nevím, jak je najdu bylo nastavený, abys nedostal zase bana. A jo, počka, musím chvilku vydržet do 9. S tím, že já tady tam mám ještě zabít pár slimů, to bych taky teoreticky mohl dodělat konečně. Zraň tě, Maru. To jako vyloženě jsi měl tady takhle cestu. A vzhledem k tomu, že já jsem tam stál, tak prostě se zastavila. Nemůže mě obejít. OK. Never mind. Tak chvilku vydržíme. A necháme to teda vystavit, no. Že já potom tam dodám nějaký ten plot a necháme to tam trošičku volnější. Nechal jsem si tam dost prostoru na to, aby potom ty krávy mohly třeba ven. Tak můžu se podívat skrz daleko, ale nemůžu. Můžu tady do těch zadních vrátek. It's locked. Ne. Tak to moment. Tam jako vyloženě by se dalo jít. Zajímavá to myšlenka. Nejsem žádný zloděj, ale i tak jako jsou tam dveře, které jsou tak v rožku vzadu. Honem! Tak 9. Můžete mi říct, kde ta ženská zase je. 9 ráno až 5 odpoledne. Robin? Halo? Já bych si jako rád
koupil. Děláte si prdel? Chlape, kde máš manželku? A to mě nezajímá. Já potřebuji vědět. A můj ty bože. Proč ta ženská není v obchodě, když má o 9? Dobře, příště jdu do jiného obchodu. Do prdele, ona mi ta ženská zkazila úplně plány. Není to se prko... Počkat, tam někdo šel. Dej si na čas, pohoda. Že mi říkám, kam jdeš. Já tě nepustím. Rafín. Ale ty máš být v obchodě. Sorry, shotlobě today, I am Caroline place to aerobic. Ona jde na aerobic. To nevadí, no. Jako já si ten barák můžu nechat rozšířit později, že jo, však odsud, ne? Jako rozhodně jsem neměl nic jeho v plánu, krom toho, že bych si tam nechal postavit tu stodolu. Že jsem to tam odklízel. A je v pohodě. Však já tu stodolu stejně nechcu. Ježišmarja! Nevím, zbrkujeme se do města, jaký tam jsou úkoly. Jestli tam nějaký questík je. Je tam. Ježišmarja, jestli to bude nějaká ryba. Fire quartz. Kupuju jeden fire quartz a twice the marketplace, blablabla. Dobrá, takže Evelyn chce nějaký fire quartz, chápu. A jasně, 300, no jaký doma mám, ale zatím teda nevím, co se z toho kraftí přímo. Ale klidně ti to donesu, no. Jak ta ženská může být na aerobiku, když má otevřený obchod? To tam kurva není nikdo jiný, když tam má to manžela, ne? Nevadí, nevermind, nebudu se rozčilovat. Tak tam půjdu prostě další den, já jsem místo toho třeba mohl do těch dolů, jako když jsem to tak krásně zmršil, ne? Prostě. Tak, moment, tak tady si uložíme tu majonézu. Ta se ta prodá, vajíčka. Tyhle si nechám, já si budu se muset udělat trošičku víc jídla, protože... A minule jsem tam zase tak trošičku chcípal, což není rozhodně fajn. Já si je ještě pusu. Je, počkej, já chci... Ženská nadržená, to je hrůzný. Dobrá, no, tak já to asi nechám tady zatím bedně. A kolik máme? Ono už je 11:30, jako kdyby bylo ráno, že já si tam vlítnu, ale teďka... The day is in your hands. Dobrá, tak to uděláme jinak. Já si skočím k Pierovi a koupím si nějaký ty sazeničky, aspoň zase nějaký ty brambory. Protože tady mě to ta šerně nevychází a já bych to tady aspoň doplnil, tak aby tady mohl něco abych tady mohl něco pěstovat. Takže to ještě skočím k Pierovi a tam tady budu muset skočit další den, no. Ježmarja, co to je za bordel, co mi roste tady, to já tady nechcu. Jako tady mám hnojivo ještě. Takže kolik to budu potřebovat? 3, 5, 8, 11, 13. Vačka, jak to dáme jinak. 3, 5, 8, 16. Jo, 24 zhruba a tady. A 30-40 zhruba. OK, tak to by mohlo být. Takže mu 40 sazenček brambo. A já mu to zase stojí 10k! Já zase nebojím peníze! Já si tady nemůžu... Nevadí. Brkneme aspoň teda do těch 10. Já koupím nějaký ty brambory. A... skočíme tam další den. To je na nic, no. Ptáčci! A kolik jich tady je? Člověče, kolik ptáčku. Ona chtěla ten fire quartz, že? To by také mohl zkusit dodělat. On tam fakt vyloženě cvičí. Robin, víš, že bys měl být v obchodě. Tak. Takže tohle si vezmem. Tak do těch 10 zhruba. Tak.
Já teda skočím zpátky na tu farmu. Tam to teda... A co bylo, a mě teďka to byla strašná rana u mě, já vůbec nevím, co se stalo, tak doufám, že v pohodě. Tak nic, já zkusím zasadit teda ty sazeničky, máme teda těch 10 000, to by mělo vycházet, sice nebudu mít nic navíc v podstatě. Ale jako nějak z toho vyžiju s tím, že tady se postaví aspoň ta stodola, tak to bude v pohodě. Tak. Výborný, takže tady to ještě rozšířit. Já bych se mohl, mám sub, u sebe mám. Já tady mám nějaké ještě, ježbara, ono to chce rybu. Nic, tak si uděláme základní, je potřeba nějaký rozšířený. Tak, zasadíme tam tady tohle z toho. Ty jsi na ty ptáčky. Ježiš, kašlu na něj, kašlu na ten vlak. Protože nikdo mi to nic pořádného nepřineslo. A já jsem na ty ptáčky úplně vysazený, nevím no. Asi jo, hele. Tak, tady zasadíme. Mám to ještě 10. Tak to hodíme sem dolů, no. Jo, už to jsem nechtěl. Vedle. Tak, tady dáme teda ten ostříkovač jako takovej. Já se tam... Ticho buďte. Hlavně ty kavy. Hlavně ty. Tak, já si do toho prosabrám tam ještě to hnojivo. Ten moment, bude mě to vycházet na ty ostříkovače, nebude co? A jo, bude vlastně tam ještě jeden, tak je to v cajku. Tak. A potřebuju sub. Tady, výborný. A já tam mám ještě nějaký, kde je to? Počkej, ty to můžeš sníst, kolik ti to přidá? Nic, minus 2 energie. No ty bys to chtěl jíst. Chlape, neblbni. Tak, tady ještě... Tak teď to teda ještě rozšíříme. Takže tam mě to jaksi vycházet nebude. Tak já takových brambor. Co já budu dělat s těma bramborama? Tak jako prodá se to, samozřejmě, že se to prodá. Ale do prdele. Tak. Tak ještě máme... Ačka, tady dáme hnojivo. Tak, výborný. No, vyšlo to tak nějak debilně, ale já myslím, že to je v pohodě. Aspoň tak. Tady vyloženě ten ostřikovač byl ostřikovat jednu bramboru. To vůbec není mrhání jako energema. Zkusil se střelit prakem. Já ten prak nerad sebou nosím, protože vyloženě mě tady akorát zabírá místa, na to pak zapomenu a třeba opak mám inventářu, když jsem dole. A to se mi moc nelíbí. Tak, necháme si teda... Jo, fiber uložíme. A tohle se hodí do druhé bedny, takže jo. Tak, tak. No ty jídla si můžu nechat u sebe. Geot. OK, dobrá. Takže to bychom měli. Já teda budu muset zase počkat do dalšího dňa, aby se Robin uráčela dojít do toho obchodu, abych já mohl rozšířit konečně tu farmu. A... Jo, bude muset počkat, no, než se to vystaví, pak tam nakoupím nějaký ty krávy, nějaký ty prostě zvířata, jo. I used to be, blblbl. It feels nature. Holka, ty jsi nějaká divná, ona, že by se chtěla chovat něco jak sova, nebo co? Já nebudu to řešit, jdu spat. Dal se slepit zim, jo, jo. Tak, další den. On zrovna chčí, výborný. Tak co jsi udělal za dnešek? Dobrá, akorát mě řekla, že jestli mi nevadí, že smrdějí křeček. Morče, pardon, nepíkej morče. Žádné dvojsmysly, prosím. Jak jsou zlatý vevnitř, ne? No prší, abyste nenamokli. Do prdele zvířata, tak. Já už doufám, že tam dneska bude, protože jinak budu fakt nasranej.
Tak. Vajíčko teda narveme, dáme je zpracovat samozřejmě, s tím, že zase jedno zbyde. Necháme si na volský oko. Takže to si už mar nejez to. Tak, výborný. A jdeme. No nic, on tam má tam, nemá tam zavřený nějaký dny, že ne? 9 ráno až 5 večí, až 5 odpoledne. Ona to prostě nemá napsaný, že by prostě byly nějaký výjimky v tady ty určitý dny, ne? Ona prostě tam má, že má otevřeno. A máme, dá se ještě mrknu na jednu věc. Uděláme to jinak. Já jsem si hlavně nevzal to dřevo a to kamení, takže tak. A co jsem to ještě chtěl? Já chtěl jsem si zvýšit žrádlo, že bych rovnou skočil tak dolů, no a já u sebe budu mít ten bordel. Hodně si potom to vyhodit. Tak dobrá, necháme to uděláme to jinak, uděláme to jinak. Já tohle si schovám do bedny. Podíváme se, jak jsme na tom. A zase neutrální jsou dneska. Ok, to je v pohodě. Vezmeme si nějaký to žrádlo. Takhle. Jasně. Jo, tady to ještě mám, takže to si můžu vzít. Oh, jo, taky. Tak, máme spoustu žrádla. A já teda skočím si kopit tu stodolu a potom rovnou bych skočil do dolu, no. Ať už to tak nějak zase, já aspoň o těch 5 levelů, o víc mě nejde, aspoň 5 levelů za díl, protože já se jinak takhle nikam nedostanu, no. Tak, skočíme stále do obchodu a doufám, že už tam někdo bude. Vedle. A jo, pardon, ještě půl hodinka zhruba. To mě tady necháte na dešťu. Jako seriózně. Dobře, no. Tak si počkáme. Jestli ta Robinda zase nebude, vole. Já se fakt naseru. A mám už si to rozšířený inventář. A to jsou takový výdaje, co jsou tady, to je hrůza. To furt jenom, aby ten člověk za něco utrácel. A tady je to vidět, tady je to krásně vidět, že se všechno točí jenom kolem penězí. Peněz, jako takových. Tak, výborný. Tak, potřebuju 350 dřeva. Tam bylo 150, ne? Já se vrátím. Ticho buďte. Co oči nevidí, to srdce nebolí. To asi bude hodně podezřelý, když jim najednou zmizí stromy. 350, že tam bylo. Ještě 3. Co, já se budu vracet na svou farmu. Bůh, jak to tady máj. Bys tak byl ještě rádi, že jim to nepokácím. Tak, výborný. Dobrý, tak já jsem vlastně nic zapomněl. Dřevo máme. Kámen taky, tak je to v pohodě. Tak, chci stodolu, výborný build. Tak, jak je to velký? No, jako, že by to bylo malý, to taky zrovna ne. Dáme to takhle hnedka do kraje. A nebo, jo, tady to nejde. Tam to vyloženě nejde. A takhle je to fakt blbý. Tak to dáme sem, dáme to takhle. S tím, že já to tady budu mít pod tím, tak budu mít krásný výběh v podstatě pro ty zvířata. A oni tam můžou dělat, co chcou. Jo, to by šlo. Dobrá, takže to bychom měli. Další kus práce udělán. Jasný, hnedka začala to pracovat zítra. Zbylo mi 4 dřeva, no jist, jo, já jdu do dolů. A aspoň těch 5 levelů bych mohl udělat. Tak, s tím, že teda jsem se naučil nový recept, kraftění těch explozivních kuliček. Ale to by se teďka hodilo vyloženě do toho praku, každopádně, já ani nevím, jak se to kraftí, člověče. Jeden iron bar a dva koály, ok.
Tak. 105. Rexy to já nestavím, to staví Robi. Já jí dám jenom zhruba, kde to má postavit a ona se o zbytek postará. To se zase neboj. Dobrá. Tak, tebe taky nemám rád, člověče. Myslím, že jednoduché na zabití, no. Tak, zraň tě, Borče. Nevypadne z tebe jako vstup dolů, OK. Tak jdem hledat, no. Ježmarja, fakt nemám u sebe žádnou bombičku. Teďka bych to teď tak napral tak krásně do toho středu. Magma geot. Hlavně nesmím vyhodit kameny, to bych se teďka vyložil nějaký nasral, no. Kdybych to omylem vyhodil. Když tak na mě řvěte, kdybych náhodou tady našel něco, vyložit něco bych chtěl. A já bych kvůli tomu musel něco vyhodit a vyhodil bych ty kameny a na mě začnete řvát, protože ty kameny fakt budu potřebovat. Hlavně drží, mám u sebe 300. Ne vyloženě, že by se to jaké těžce těžilo, ale je to určitý kus prostě. A nechtěl bych to ztratit. Tak. OK, takže tady. Teď jsou všude šutry. Tady vyloženě, jak říkali, neutrální, no. Není tady ani to málo, ani moc, no, tak jako. Záleží na tobě, jak si ten den uděláš. A rovnou vstup. Super. Tak. Tady mám nějaký to zlato. Tak, další slimík. Tady to asi moc nebude. Tak mě už ani nejde o to, abych tady něco vyložil. Uhlí. Uhlí je jediný, co bych tady potřeboval, tak nějak no. Ne, žádný netopér. Běž do prdele. Tak. Tady vidím zlato. Výborný. Odkud zase letí? Kurva chlape. Ty nesereš. Tak, odkud zase. špatný nástroj. Krupáčem tě asi nezabiju. A dobrá, tady jsme ještě nebyli, tak já to projdu tudyma. Tak, 107, já nesmím zase, ježišmar, nesmím zase klikat ten žebřík. Tady jde o to, no, já se chci nažrát a místo, prostě misklík, tady je spousta miskliků. Protože tady se všechno dělá jedným tlačítkem a, ale iron chci. Fiber nechci, tak. No výborně, ještě tady ty mrchy. Kdybych tady byl aspoň někde vstup, ale není. Že, ježišmar, málo healthu. Tak moment, jasný. Dobrý, no, ale ještě si to pozastaví ta hra, no. Tak, takže se rovím, já nesmím zase chcípnout. To už by moje videa nevydrželi. No, much more better. OK, zase nic. A výborný. Tak 108, tady jsem byl minule. Když jsem klikal ten žebřík, na který jsem neměl. Takže já to bacha. Já teďka, že stačí, když slezu do té 110, já kašlu na to, jak, protože zase to nemá cenu hrotí, no. Jako doufal jsem, že to bych mohl dneska dodělat, to dno. Ale vzhledem k tomu, že se mi předtím povedlo to, co se mi povedlo, tak teďka už to asi jak si stíhat nebudu a jako není potřeba na to jak spíchat, no. Tak, teďka vidíme tohle. 108, hele, fire quartz. Ježmar, já jsem to nedonesl, to je? Jak má se jmenuje? Co vidíme tohle? Už má fiber nebo... Je, má to ještě aktivní? Tenhle den, to nestínu. Nevadí. Tady to bude určitě potřeba, kdybych to prodal, tak to budu mít víc. Tak, zlato. Spíš by se měl nějaký uhlí jak zlato. Teďka už je zlato přebytkový zboží. To jsem na jednu ránu, jako vážně. Tak, tady máme další. Tak, slezu dolů tady, jako na konci té kolejnice by měl být zase ten vozejk, no, s těma
s tím uhlím. Šmar, ale chlape. Dobrá, to je za ní. Dobrá, tak tam nemusíme ani jít. Tam bylo, že nemusím nic hledat. A samozřejmě zase jde o to, abych tady našel někde ten vstup. Já si srandu. Už zase tohle co? Hele, emerald. Tak. A není tady nic. Sakra. Nechně bejt. Bastardelitací. Oh, tak nic nevím, já tě zabiju. A bombička, ta by se mohla hodit. Jo, co vyhodím? Nebo něco s ním. S tím je tady tu sranu, co jsem našel. Sněz toho. Yes. No, aspoň tak. A já jsem nechtěl vzít. Co jsem to vzal místo toho? Co jsem to vzal místo toho? Jo, tady tohle z toho. Žvar, kolik vás letí? Cože? Monster Slayer goal complete. O, výborný! Takže jsme dokončili nějaký ten... Jaký ten questík. V podstatě, jak tam vždycky mají ty rewardy. Za to, že tady zabiju určitý počet monster, tak to se mě teďka splnili určitý. Takže to je fajn, protože to asi půjdu potom pro odměnu. Tady to cítím, že bude vstup. Au. Jo je, a mohl by se dojít, co? To vůbec není špatný nápad. Dohýlovat trošičku. Zraň tě Cadendhydra, nevím jak se to čte, sorry. Bez tak Cadendhydra. A ty jsi mi dal i follow, tak díky moc. Tak, kašu na tebe, lezu dolů. Tak, co to je Vítka? Blbý netopejří, furt mě otravuje život. Tak, tady bych mohl, a jsme 109, takže 110 bych mohl už dát, pokud se nic nepokazí. Omnigeot. Výborný, co ty se tady schováš za tím kamerem, si tě neuvidím. Ok, to vypadá co zajímavý bířek. Si počkáš, až to odkopu, pak na mě vlítneš, ne? Pojď tady. Narovno, jako chlap. Z očí do očí. Ti netopeři jsou tak neuvěřitelně otravná stvoření. Dáváš si maraton mistrýmu. Wow, tak to díky moc. Jako já jsem rozhodně rád, že se ti to líbí, samozřejmě to je jeden z důvodů, ale že by někdo dělal takový maraton, tak to mi ještě někdo řekl, no teda. Jestli to někdo dělal, tak to o tom nevím. Každopádně wow, díky moc. Tak. Tak, dáme si tady máme tady další zlatou. Chtěl by to teda najít další vstup, no. A tak to už tak nějak půjde. Jo, ale zase tak má holtu. Čeká, se potřebuji dohýlovat. Jenom tak jak lehce. A co máme ještě na jídlo? Už toho moc není. Tak. O, tady ještě máme ty kořínky. Proč sakra ne? Proč nesi žral kořínky? OK. Máme 9 hodin s tím, že mi zbývá poslední vstup, no. Ale to je tohle rozšířené jako prase, člověče. Tohle není možné. Tady jsem se musel vrátit. Jasný, jsem sem vlezl. Takže takový kruh. A tak to je v pohodě, protože tady už vyloženě stačí rozkopnout pár šutrů a myslím, že to najdu. Takže jo. Tak jdeme na to. Mám na to 3 hodiny. V podstatě. Abych potom stihl se ještě vrátit domů. Nemám zase nějakou bombičku, nemáme, škoda. Škoda. Tak já, jo, výborně, uhlí, to se bude hodit, tady mám nějaký ty mrkvičky, no. To já, hardwood, tak to moment, hardwood se bude hodit taky. My z toho čeho to vyměníme, ale.
Slimy zatím nepotřebujeme, tak. Sníme mrkvičky. A půjdeme teda dále, já tam musím najít ten vstup. A zbývá mě 110. teda respektive poslední vstup. A budu tam, budu mít 110. A 120 už se nám samozřejmě blíží, co znamená, že příště, teoreticky, příště bych mohl dodělat tady ty doly. A je to tam. Wow. A s tím, že už bych mohl dodělat ty doly a už ani nepůjde o to. Vyloženě už budu muset třeba chodit každý den, nebo takhle, nebo každý stream, respektive, jak to dělám. Ale vyloženě, když už budu potřebovat nějaký materiál, s tím, že už budu vědět, kam blíz zhruba. Našel jsem boty! Space boots! Tak to okaž. Kolik hodin? 10. A... kde jsem? Blablabla, plus 4 defense. Plus 4 immunity. OK. Tak teďka je to jasný. Fialový bodky. To se bude líbit Abigail. OK. Mimochodem, Karen Hydro, ty jak dlouho na mě koukáš, jenom tak pro info. Tak, šmara. Já tady se podívám ještě trošičku níž, vyloženě teďka už to není potřeba, hlavně už nemám čas. Šmara, chlape. No nic, kašlu na to, protože tady už bych to nestíhal. To je lepka, ne? Neskutečný. Leave the mine. Tak, jdeme na to, jdeme tam, vezeme se na bus stop. A dojdeme domů. Tak wow. A už máme dokonce nějaký ty džemy, nějaký ty marmelátky, ukáž to. A já mám místo. OK, tak to asi moc nevemu. Ačka, tohle schováme, fire kvarci necháme doma. Oh, spousta bordela. Ježimera, jsem nesedl to, to je Abigail! Doufám, že nebude nasraná. Anyway, počkat, tohle si vezmu. Pokaž to. Já jsem zvědavý, kolik si to dostanu aspoň. Čekaj, to prodáme rovnou, tohle prodáme a tohle prodáme. Počkej, jo, mám ještě čas, je to v pohodě. Já jsem se že vůbec nemám čas. Dobrá, skočíme si teda. Domů, Abigail už spínká. Teda rozstředím ještě bordel, co tady mám. Sap, kitku. A tohle se dá vedle, hardwoody, boty. Tu botu zase prodám do té gildy, protože to vyloženě... Já tady to mám spoustu. Ani nevím proč, vyloženě to tady schovávám úplně k ničemu. Takže to se prodá. Ne, furt nemám rád Eliota. Je to svině. No... není to můj ex, ale sere mě, že vypadal jako holka a já vyložím, že jsem si celou dobu myslel, nebo když jsem k němu přicházel, že to je holka. A ve chvíli, to je prostě, jak když vidíš pěknou ženskou, jo, ne, že bys mě to teda někdy stalo, ale když vidíš pěknou ženskou a říká, vidíš ho zezadu, jo, říkáš, to je materiál, a moc se otočí a je to chlap, vole. Toto je vyloženě takový neuvěřitelný zklamání. Jako, neříkám, že bys mě to stalo, ale dokážu si to docela živě představit. Dobrá, to jsme zabrousili možná někam jinam, než jsem chtěl, ale okej. Tak, ukládáme si tady bordel, co tady máme. O, počkat, tohle je magma geo, to by si mohl chat rozbít. Omnigody. A všechny ty gody si nechám moment, já jsem tady někde ukládal ten klasický geod, jo? Já musím spat. Ale když já to zapomenu a nebudu vnímat čas, aby to hajzlu. Tak. No, jako když se to tak vezme, tak z asi 15 nebo kolikati brambor jsem to prodával, klasických brambor, tak jsem získal nějakých 800. S tím, že tam samozřejmě majonéza mě co vynáší, ale teďka jsem jenom dal tři ty brambory jako takový, jsem narval do té mašiny. Vlastně udělal jsem z toho ten džem. A má 1630, jenom ze třech.
Znamená, kdybych vyložil měl postavených x tady těch barelů, jako asi by mě to hodně vynášelo, no. To chci vyloženě pořešit, já si seženu trošku uhlí a asi to tak uděláme, no. Kaví, prosím tě. Každopádně, máme zase jako tu hodinku, takže už to ukončíme. Já se podívám jenom jak maká Robin. Já se jenom jako, jestli tam maká. To by mě zajímalo. A maká, výborně. Dobrá, nic kašlo to, necháme to tak, protože samozřejmě já když teďka vypnu, jak se to uloží jakoby na začátku dne. Takže jo, takže já děkuju všem, co se dneska přišli. Děkuju za followy. A zítra si hodíme zase nějaký to terárko. S tím, že ta příště už doufám. Já si dám plán, dneska si dám plán. Nebo něco takového jako předsezletí, který stejně někdo nedodržuje. Že příště dáme 120 levelů. Musíme, příště dáme doly, ať se mi to líbí nebo ne, prostě půjdu tam každý den, dokud se mi to nepovede, samozřejmě si sežiju nějaký rádlo a tak, ale chci to konečně dokončit. Takže jo, děkuji všem, co jste dneska přišli, děkuji za followy, doufám, že se tohle video líbilo, případně můžete hodit like, koment pod samozřejmě video na kanále, jestli máte cokoliv, radu, cokoliv, budu rád. A u dalšího videa čau, případně streamu.